zapomněl jsem tebe, jsem tady sám, zapomněl jsem se, nevím, co to znamená. Dám lík tady toho dneska na Instagram, album 12.1. Budou vycházet další klipy z alba, brzo plánujeme, děláme, v plánu jsou, mám v hlavě. Začnu realizovat 60, píčo, co vole, skurva vole. Chce. Comments, pojď tě rozkousat. Moc budit comments, na vás. Díky, moc budit comments, na vás. Ty voní škola, nek škola, čůští škola, škola, on je pátek vlastně ráno, škola, bíčo, školáctví, korona je furt škola, jo, když je, korona, jo, zavíma zádama, hele, zdravíme Ronziče, škola, jo. Škola, jo. Komenc je Německo, německý pejsek. Tu, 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 tu. Pánko, to vidím, že máte zavřenou školu, vole, když píšeš měký jí, vole, v my, vole. To teda, vole, vidím, Štěpánko, vole, měli byste, vole, pustit už celé na češtinu, vole. Hele, jako já nejsem žádný mudrc, ale, vole, tady to, vole, to nejde. Jako my a tyhle ty věci, jako hichy, tyry, dityny, píčo. Loading, trefem headshot, kurwa budu przez post, przestań mrdko, z uru pureś.